6, 7! Určitě jste v posledních pár měsících slyšeli toto číselné spojení mezi 6 a 7. To jsou jen nějaký brainrotnutý sračky bez významu. Akorát, že vůbec! Tyto dvě čísla mají totiž lore. Jako na flor neočekávejte, ale má to lore, jo? Jako brainrotnutý malej fakan. Vám chci říct, že 6-7 se prvně zjevilo v písničce jménem Dudu, kde pravděpodobně rapper myslel 67. ulici v jeho rodném městě. Pak písnička blow upla na TikToku a Instagramu kvůli tomu, že lidi dělali s tou písničkou edity na basketbalistu LaMelo Ball, kvůli tomu, že měřil 6 stop a 7 palců. Pro normální lidi, a.k.a. ne Američany, je to 201 cm. Ale největší pík to hitlo v březnu 2025 kvůli videu, kde kluk známý jako Mason 6'7" je na basketbalovém zápase a křičí ty dvě prokletá čísla s ikonickým mácháním rukou. A pak to bylo všude, všichni máchající rukama křičí ty dvě čísla, když je zahledli. 67 nahradilo 69, because 7, 8, 9. Nebylo to funny. A pohltilo to i můj oblíbený seriál South Park. Ano, labubáci Charlie Kirk a Donald Trump, nebylo to nejhorší, co v South Parku tenhle rok bylo. Jo, vím, že od té doby vyšla nová epizoda, ale neměl jsem čas s ní pustit, takže s ní pustím editování tohohle videa.